No, tak bylo to ohromně těžký, vlastně do toho zápasu jsme vůbec nestoupili dobře. Máme hodně mladý mančaft, kluci to asi, když jsme si říkali, tak to asi měli v hlavách. Dostávali jsme se hrozně jednoduše pod tlak, nechali jsme se zatlačit, soupeř tam měl v prvních 10-15 minutách hodně šancí, který smrděli gólem prakticky 100%, včetně vlastně penalty. Nevím, ruka asi jo, ale červená mi přišla trošku přísná, vlastně dvojí trest, ale naštěstí Třeborejce nedali a potom postupem času jsme se do toho začali dostávat a ukázali jsme vlastně to, čím se jako Střešovice chceme prezentovat, prostě bojovat až do konce, dřít a tak, a štěstěna se na nás usmála, no, nakonec. Tak dnešní zápas se nesl v takovém duchu, že ze začátku proti 11 jsme měli tlak, nějaký šance, nevyužili jsme, pak penalta, to tak jako rozhodlo ten zápas, že my tyč, oni šli do 10 a od té doby ten soupeř se semknul z Střešovice a bojovali. My jsme si vytvořili spoustu šancí, ale dneska si, kdybychom hráli až do večera, tak jsme gól nedali, takže oni měli snad 3 střely a z toho dali 2 góly, takže dali 2 góly, tak vyhráli. Myslím, že to byl krásný zápas pro Střešovice, protože byl výjimečný tím, že jsme nejenom, že jsme získali trofej, ale hrálo se i na Spartě a proti opravdu vynikajícímu soupeři, který nás první 20 minut poměrně dost tlačil, měl množství šancí a vyústilo to ve vyloučení našeho hráče. Takže nás čekalo dlouhých 70 minut a jsem strašně spokojený, že jsme to zvládli. Dnešní zápas byl hodně těžký, protože jsme ho prohráli. Měli jsme první půli, respektive celý zápas převahu herní. Bohužel jsme nedali 100% příležitosti, hlavně v prvním poločase. Nedali jsme penál, pokutový kop jsme neproměnili. Dali jsme 2 tyče za zápas a prohráli se soupeřem, který dneska nechtěl vůbec hrát fotbal, hrál destrukci pouze a o tom víc mě to mrzí. A dostali jsme 2 branky a tím pádem prohráli. Tak je to něco fantastického, hlavně takhle na takovémhle stadionu. Prostě Letná, to je jeden z nejlepších stadionů v Česku a bylo to vidět podle mě i na tom, kolik přišlo lidí a jaká tu byla atmosféra. A jsme hrozně šťastní, že se nám to povedlo takhle, ještě po takovémhle průběhu. Chcem vyhrát každý zápas, to, že jsme nevyhráli ten pohár, tak jako zítra bude normální všední den, všichni půjdeme do práce, nic se neděje. Zklamaný z toho jsme, to nebudu zapírat, ale nesedějí nám zřejmě ty finálové zápasy na velkých hřištích. Nějak jsme svázaný takový, není to úplně ono ani. I když jsme měli hodně šancí, tak ten náš fotbal nebyl takový, jako hrajem soutěži, takže nevím, čím to je. Všichni moc chtějí, ale prostě pak asi z toho pramenějí ty chyby. Myslím si, že když to není největší, tak jeden z největších úspěchů Střešovické Kopané. To v první řadě. A v druhé řadě samozřejmě, protože víme moc dobře, jak mládež, a dneska jí tady bylo požehnaně, potřebuje vzory, tak dosažitelné vzory, ne Ronaldy, ale hráče, které vidí každý týden na tréninku, tak je to úžasná inspirace pro ty mladé hráče. Takže historický úspěch a inspirace pro celý klub.
No tak těšili jsme se samozřejmě všichni a navíc jeden z nejhezčích stadionů, ne-li nejhezčí, já tvrdím, navíc jsme Spartani, většina z nás, já jsem ve Spartě pracoval, dělal jsem tam, trénoval jsem tam, hrál jsem tam v mládeži, čili vztah ke Spartě velice, velice kladnej, stadion nádherný, krásný prostředí, není lepší prostředí fotbalový. Musím říct, kdo nehrál na takovém stadionu, tak jako je to jiný, je to prostě tribuny, všechno je slyšet, větší plac, ale je to moc hezký, je to pro každého zážitek, takže jsme si to užili. Zápas by byl fantastický, i kdyby se hrál na jiném hřišti, ale ta atmosféra plus tolik diváků, kteří přišli i díky tomu stadionu, tak to samozřejmě značně zvedli ten zážitek. Takže můžu říct, že je to fantastický tah dávat finále na ligová hřiště. Thank you.